Od malička cvičím tady u babičky v ložnici a mám tady nástroj, na který pravidelně hraju. Já jsem z Hradce Králové, Hradec mám moc rád a dodnes v něm bydlím. A vlastně si úplně nedovedu představit, že bych žil někde úplně mimo. Momentálně studuji na Pardubické konzervatoři ve třídě paní profesorky Jitky Franíkové a na prestižní klavírní akademii v italské Imole ve třídě Borise Petrušanského. Cvičím asi 3 až 4 hodiny denně, ne úplně každý den, protože mám různé akce, koncerty. Já miluju vlaky, podnikám dlouhé cesty po celé republice, kdy vlastně vyjedu ráno třeba ve 4 hodiny a vracím se v 10. Pak se věnuji netradičnímu koníčku chovu slepic. Chovám tady celkem 4 plemena slepic. Drážďanky, štířanky, araukany a žerzejské obry. Když jsem měl před mnoha lety recital v Rakousku, tak jsem si odtamtud přivezl následová vejce štířanek a chovám je vlastně dodnes. Musím říct, že je velmi zajímavé, že ať přijdu kamkoliv, tak to publikum je vždycky úplně jiné. Hrál jsem v Číně, v Americe a různě po Evropě. Příležitosti zahrát si na Pražském jaru si samozřejmě velmi vážím. Je to splnění určitého snu, který jsem jako malý měl. Je to obrovský adrenalin vždycky vystoupit před tím publikem a až bych řekl, že je to taková droga, kdo si na to navykne, tak to prostě k svému životu potom potřebuje.